Vítám vás u dalšího LEGO vlogu a zrovna jsem tady dotočil recenzi na tyhle ty skvělý Marvel minifigurky a jdu je umístit do vitríny. Máme novou, další kompletní sérii minifigurek. Yes! Tak, Marveláci už jsou tady ve vitríně, jak můžete vidět. Krásně tady odpočívají už mezi ostatníma minifigama. Tady další den a já jsem dotočil další recenzi nebo prostě video tady rozbalovačku na minifigurky a tentokrát je to 19. série. Pojďte se na ně podívat. Jsou krasavci. Samozřejmě zase video bude tady u mě na kanále klasicky. Tady můžete vidět obal nádherný, takhle tentokrát do zeleného stylu. A tahle série musím říct fakt skvělá. A jdeme je taky hodit do vitríny. Hele, mám tady světýlka opraven. Dal jsem je opravit. A jo, měl by fungovat prý, takže, ale v místě toho spoje by to mělo být nějak tlustší. No, podíváme se na to a zkusím to zpátky zapojit, takže to by bylo super. Dejte na to, svítí to, hurá. Také vypnu, zapnu a svítí všechny, co mají svítit. I tady ta horní, co mění svět, co mění barvy. Takže paráda a mě teďkon teda bude čekat to nainstalovat zpátky. Tak, já se jdu tady momentálně vrhnout do opravy osvětlení, jdu to tam zpátky nainstalovat. A měli bychom to mít zase funkční, takže paráda. Nic, s tímhle vás nebudu zdržovat, ukážu vám to, až to bude done. Jo, tady takhle to teďkom proplítám zase, hele, klasicky, kdybyste chtěli tyhle světýlka na 24 brick, koukněte tam, my máme prostě dlouhou dobu spolupráci, jsem s tím fakt spokojený. A říkám, mrkněte tam klidně na jejich e-shop a když dáte do košíku kupon Mr. Shark, Mr. Shark, tak máte 10% slevu na veškerý osvětlení. Takže jo, má je to neomezené ta sleva, prostě je furt, takže mrkněte tam a já jdu pokračovat. Máme opraveno, paráda, všechno svítí jak má, všechno funguje jako při starým. Mám radost, jdu to vrátit do LEGO města, yes! Tak, jak vidíte, ještě jednou, takhle komplet, svítí to zase jako předtím, takže super a konečně, tohle byl takový poslední step, konečně teďkon mám všechno jakoby zprovozněn a můžu se vrhnout do prvního layoutu tady LEGO města, můžu se vrhnout konečně do té stavby samotný a to uvidíte všechno v LEGO městě, to nebudu předbíhat. Tak zdarec, hele, jedu teďkon do Prahy a zrovna mám tam nějakou cestu a jdu tam vyzvednout další LEGO, přátelé. A je to jeden z LEGO setů, který hodně chci, který už delší dobu chci a i jsem ho měl ve videu 7 LEGO setů, které nejvíce chci, který si klidně pusťte, teďkon tady máte na něj odkaz, někdo tady vidíte, nevím kde, ale mrkněte se na něj na to video a pro ten set teďkon momentálně jedu. Takže yes, těším se na to a vy ho uvidíte, já vám ho odhalím, až tam budu. Zdar. Tak hele, mám to tady, podívejte se na to, jsou to tady tyhle ty fosílie. Set, který už jsem chtěl hodně dlouho. Vždycky jsem ho nějakým způsobem, nevím proč, mysnul, nebo prostě někdo mi ho vyfouk, nebo jsem ho nesehnal za dostatečně dobrou cenu. Hele, tentokrát tenhle set je vlastně nerozbalený a je kompletní absolutně, prostě bez poškození, bez jakýhokoliv problému a sehnal jsem ho za 1500 korun, kupoval jsem ho tady v Praze v Belích, kousek tam od letiště k Beli. No a mega se těším na tenhle set, než si ho postavíme, protože za mě to vypadá úplně super, ty fosílie a fakt mega dlouho jsem ho už chtěl a jak jsem říkal už předtím, já jsem ho i v tom videu 7 setů, který nejvíce chci, takže mám velikou radost a pojďme se na to jenom takhle lehce mrknout teda. Totiž tady je zajímavý tohohle setu, že když se takhle kouknete i ze zádu, tak on tady nemá vlastně žádný pečeti, co jsem tak našel, jo. Ono je to normálně prostě takhle otvírací, koukejte se na to. A to u některých idea setu bývá, jo, ale není to tak častý, že vy to vlastně takhle otevřete. Jo, a tady už máme 6 nerozbalených pytlíků a potom tady dole máme návody. Jsou tady 3 návody ke každý té fosílii a takže tak. No, těším se na to fakt mega, postavíme si to samozřejmě na streamu a máte se na co těšit, klasicky. Teď jsem tady obchodní centrum 6, a tady budou otvírat nějaký brick corner, podívejte se na to, tyjo. To vidím poprvé úplně, tady si to můžete přečíst. A mrkejte se na to, tady je krásný model z LEGO, tadyhle středověkej, tyjo, to vypadá úplně skvěle jako, wow, to se mi mega líbí, takováhle vesnička a tady máme nějaký hrad středověkej. Tyjo, to vypadá fakt mega dobře. Tyjo, koukám na to, ale tady nějaká hospoda. Tady je nějaký postele. Wow, to vypadá fakt skvěle. I tady ho můžete vidět zevnitř, interiéry. No přes to sklo je to blbě vidět, jo, ale dokonce tady ještě nějaká voda i. Very nice.
Tady v Albertu, výkon v šestce a nějaký Lego, ale nic moc zajímavého. Jediný co, tak tady mají ve slevě tohle za 485, to není špatný, ale pak ještě tady ty stanty, ale to mě fakt nebere. Takže tohle to by asi šlo, ale asi to brát nebudu úplně. Není to žádný must have a za stolik se mi to nelíbí, že bych to musel mít. Jak v pompu jsem si vzal takovýhle Lego katalog, tykon už novej na červenec. Ne, na červen až prosinec, takže paráda, ještě ho nemám. A kouknu na něj, byl v pompu, no. Jsem doma už, tady mám už další den. Máme tady krásně ty fosílie, to mám fakt radost. No a tady můžete se podívat na tuhle obludu. To je neuvěřitelné, prostě dostavili jsme to už na streamu a je to ready. Takže ještě mě čeká natočit, ještě podívejte se, jak se to krásně točí, tak takhle. Yes, no to já vám ukážu všechno v recenzi, budu natáčet recenzi, takže tam to všechno uvidíte. A je to fakt gigantický, je to prostě obrovský. Takže mega se těším, až to dáme do města. Jak si můžete všimnout, tak velká síň taky zmizela, tamhle Harry Potter. A ze stěhování už mi vlastně zbývá ještě tady jeden ten Saturn, asi přestěhuju. A potom tam máme ještě Star Wars a jinak tohle tady asi zůstane, protože to sem fakt hezky sedí. Ten raketoplán, i tyhle ty vesmírný modely. Já bych to rád měl všechno jako na jednom místě, jo, ale oni jsou tady tak hezký, tyjo, že to je mi úplně líto to přesouvat, no, tak zatím to nechám takhle. Ta velká síň je zaprášená úplně extrémně. Ono to není asi vidět, jo? No, je to vidět. Tady můžete vidět to množství toho prachu úplně. Šílen, tyjo. Takže jdu to očistit. Teď tady zkoušíme jak experimentovat a dal jsem tady raketu Saturn 5 takhle na ty minifigurky, jo. Ale je to teda dost na punk a trošku se bojím, podívejte se na to, no je to fakt úplně u kraje a trošku mám strach, aby to nespadlo, tyjo, takže já nevím vůbec, co teď přemýšlím tady, ale jako nevypadá to špatně, ale vypadá to hrozně riskantně, že prostě trošku do toho drcnu, no a ono to drží jako docela, jo. To by bylo, že někdo musel schodit, no, ale jako, já nevím. Jak dorazil mi tady 10-metrovej letpásek, který mám v plánu nalepit takhle tady pod stůl. Jenom je na ovládání, dejí se tam měnit barvy a myslím si, že to bude vypadat hodně nice. Zase takovej prostě doplněk, takový gadget jenom. Stál asi 160 korun a je to 10 metrů, takže to pojme celý takhle ten obvod těch stolů. Takhle ty mi tady dorazil balík s akustickýma pěnama, tyjo, protože ta akustika je hrozná v Lego Room a nevím ještě, kde to použiju, nejspíš v Lego Room, ale i tady, možná bys to hodil na streamy a tak, no uvidím. Zase jsem to koupil z bazaru za nějakých 500 korun plus 79 korun poštovn, takže a jich tam 23, 30 cm na 30 cm, takže. Takhle tady je mám, je to 23 kusů. Byly teda trošku o nějakých chlupů, tyve, nevím jestli od psa nebo od čeho, ale dal jsem mi tady takhle ven, ať se trošku, oni se musí zpamatovat, oni se na, jakoby roztáhnou zpátky. Jo, jsou takový fakt obyč, jo, ale musím zase říct, že stálo mě prostě 23 kusů 500 korun, jo, což je neuvěřitelná cena. A když se podíváte na net, kolik stojí tyhle akustický pěny jinak, tak oni jsou strašně drahý fakt, že kdybyste si chtěli obložit tím pokoj, tak si připravte jako desítky tisíc, jo. A takže tak, no samozřejmě jsou takový tenčí, jo, není to žádný prostě top kvalita, ale myslím si, že pro moje účely to bude stačit a říkal mi týpek, že to funguje, takže je to myslím nějaký DJ, co jsem koukal, takže asi v pohodě, hele. A jo, takže takhle, máme akustický pěny, já je tady nechám i vyvětrat přes noc a nechám je trošku nadechnout. Jinak nakonec jsem tam vrátil takhle tamhle to, protože to bylo fakt jako docela na punk a nestabilní a bál bych se, že by mi spadla ta raketa, zatím jsem ji umístil tady. A to potom ještě když tak přeměníme zase, prostě je to průběh, je to akce, no, není to hned všechno. Takže jo, a tady jsem ještě takhle vystavil tyhle ty dva superový týpky, tenhle Pirates a tady Castles na Drakovi. Takže jsem happy a i ta vitrína vypadá už fakt pěkně, je zaplněná těma figurkama. A tyjo, já se musím ještě vrhnout do té stavby těch ostatních, budeme jich mít takhle 6. Tak hele, mrkejte se na to, už jsem dostěhoval, dá se říct, komplet. A tady máme už tady ty retrosety, jsem dal sem, je to takový trošku na punk, ale hele, moc místa zase tady v té knihovně není, jo. Tady máme takový Star Wars koutek, no a máme tady tak nějak opravdu už komplet, což je fajn, tamhle jsem ještě dal baze raketáka. No a já se teďkon jdu vrhnout do instalace tady světýlek na tuhle tu naší Eiffelovku, takže to bude brutal, jo. Jsem na to fakt zvědavý, myslím si, že to bude vypadat fakt nádherně, jak to bude svítit.
Yes, jdu na to. A to je asi všechno z tohohle vlogu. Takže hele, já vám si moc krát poděkuji, že mě zase sledujete. Určitě nahoďte like na tohle video. Budu moc rád, když podpoříte video, dáte like, okomentujte, napište nějaký váš názor, co si o tom myslíte, prostě jak tady pokračujeme a to. Klidně nějakou radu, rád si to poslechnu. A díky moc všem. Nahoďte odběr, mějte se fajn, vidíme se příště a zatím. Čus!